Ciao, Ki. Kaži vam, jaké mám nové prádlo na prodej. Kdyby něco chtěl, tak napiš vzkaz, anebo na Facebook. Na tom YouTube na hlavní stránce. Je Facebook. Login. Tam stačí poslat zprávu. Co si silonky? Také, kurzy, díky. No, co tu ještě je? Korzet. To je nové věc. Takový ten. Jo, je to dobré třeba na fotky, kdo se fotí, fotograf. A nebo to můžete koupit manželce. Tak. Sukně. A i boty. Co to je? Asi tričko. A mi by bylo malé. Kůže. Korzet. Pokojská. Další. Tak gaťky. Jo, mám toho celkem asi 40 kilo. Tak. Sukně. Takové různé obličky. Oh, to nevím. To bude body. Takové. Takový korzet. Podpadal i s piercingem. To by mě bylo možná, to bude tak elko, co to je? Taky mini šaty. To bude asi pod prda. Gaťky. A je tu toho ještě spousta. Tady. Alala. To je taková bedna. Podprka. To je malá ukázka, mám toho mnohem více. Tak. Takže kdo má zájem, napište na Facebook. Hledám kupce na všechno nejlepé. Tak, máme tož latex. Další latex. Tanga. Hat a tak dále. Čauky.